Zhruba 200 účastníků veřejného diskuzního fóra definovali počátkem dubna v Domě kultury 10 top problémů města Litoměřice. Nyní probíhá anketa, jejímž cílem je ověřit, zda se i ostatní obyvatelé města ztotožňují s problémy navrženými k řešení. Hlasovat je možno do 7. května. Nejvíce účastníků diskuzního fóra si přeje vybudovat v Litoměřicích víceúčelovou sportovní halu. Na druhém místě se umístil požadavek na instalaci klimatizace a modernizace vzduchotechniky v kině Máj a na třetím místě omezení počtu parkovacích míst na Mírovém náměstí. To jsou problémy z fóra. Do ankety, která právě probíhá do 7. května, postoupilo všech 16 problémů, protože na fóru máme 8 stolů, každý stůl je jedna oblast, například životní prostředí, doprava, sport, kultura i stůl mladých, a z každého potom do ankety postupují ty dva nejprioritnější problémy. Proto je to těch 16 problémů. Takže teď je důležité také, jak dopadne anketa. V anketě máme nový systém, používáme ho už i třetí rokem, je to osvědčený systém matematika a vizionáře Karla Janečka a máte možnost dávat jak hlasy pro, tak proti. Pro celkem 5 hlasů, proti 3 hlasy. Systém vás pustí, je to velmi jednoduché, co je ale důležité, je potřeba se zaregistrovat. To znamená, nemůže si někdo sednout k počítači a ťukat jednu anketu za druhou, ale musí udat své telefonní číslo a dostane zpětný kód, který ho do hlasování pustí. V listinné podobě můžete hlasovat pomocí anketních lístků, které jsou k dostání v informačním centru města na Mírovém náměstí. Součástí ověření problémů je též sociologický průzkum realizovaný v průběhu dubna. Problémy, které se umístí do 10. místa na fóru, v anketě i v sociologickém průzkumu, budou v červnu předloženy radě a zastupitelstvu města k řešení. Závěrečné zprávy z ankety i sociologického průzkumu budou též zveřejněny na webu Zdravého města Litoměřice.